Počkej. Spála jsem se žehličkou, jo, tak kdyby se dívali, že tady mám červený, tak teda ne žehličkou, kulmou. Lol, závislacká chvíle, 3, 2, 1, teď. Ahoj všichni, dnešní video bude o odvykání na telefon. Ahoj, já jsem Gabča a jsem závislá na telefonu. Ahoj Gabčo. Tak nebuď pozdravte, ne. Počkej. Ahoj všichni. Počkej, by to udělat jako jeden stěrač. Ahoj všichni. Ahoj všichni. To bylo hodně trapný. Takže dnešní video bude bez friendtek, hodně jste si o to psali. Myslím, že Gabču většina z vás zná. Je to moje nejlepší kámoška. Proč jsme to nějak točili, že jo? Tyž jo. Povídejme to. První otázka, jak a kdy jste se seznámili? Seznámili jsme se 7.3.2004 a seznámila nás Sára. V palátku. Myslím, že tu storku všichni znáte, jak jsem byla hrozný magor a ona se mě bála, tak no. Druhá otázka, jak dlouho se znáte? Dneska rok. Jaká je vaše oblíbená vzpomínka? Je hrozně moc. Je jich hodně, Je ale... fakt mega moc a já nedokážu vybrat jako nejlepší, ale hrozně ráda mám třeba tu, jak jsme byli v Barceloně. Docela Barcelona, super. Ale já mám třeba hrozně ráda vzpomínky, kdy bylo jako přechod z léta na podzim a my jsme prostě s Gabčou vždycky ráno si sedli na nábřeží, koupili jsme si koblihy a kafe a snídali jsme. A to je jsme si povídali. nejlepší pocit, prostě ráno si sednout, povídat si, snídat a koukat na Prahu. Ještě mám taky ráda Harachov, že ale to bylo z Peaches, takže to jakoby asi nepočítám. Jako těch vzpomínek, to jsou hrozný maličkosti. A... Právě, no, že já mám ráda i třeba to, jak jsme tady slavili Sáry narozeniny, nebo jak to byl Robin, to bylo taky super, jak jsme byli v té botanické zahradě a tak. A nebo... To je mega. No prostě toho je moc. Jaká je její vysněná práce? Ty jsi chtěla být nejdřív, chtěla si psát o módě a tak, do časopisu. Ale vlastně teďka v podstatě asi jakoby nevíš, chceš dělat něco s filmem, s točením, ale vlastně ještě taky nevíš. No jako takhle. Chceš se pohybovat v tomhle, ale nevíš, co přesně. Nebo mě by hrozně bavilo, jako to je úplně nerealistický sen, ale cestovat a točit film. No jasně. A nebo bych chtěla... A to není nerealistický, to neříkej. A nebo jako designovat prostě pokoj, to mě taky hrozně baví. Jo. Třeba já jsem úplně vyžívala v tom, já jsem si navrhovala jako koupelnu tak pokoj a já bych to mohla dělat furt. No, jako... A Gabča bych chtěla být zpěvačka. Hustý. 5, jaký je váš oblíbený obchod? Těch mega... Jako není asi žádný obchod, se kterým bych si řekla, oh my god, tak to musím. Nebo jako... No to já taky nemám, jako i Zaru máš ráda, že jo, ale to je přesný, jako prostě někde se mi něco líbí, někde ne, jakože fakt nemám jeden obchod, u kterého bych si řekla, oh můj bože, tam musím jít, protože budou slevy. Přesně, no. Jako třeba Viktorku mám fakt hodně ráda, protože jak je málo v Čechách, tak když je někde Viktorka, tak si řeknu, oh my god, tam musím, nebo to samý Abercrombie a Hollister, ale takový ty běžně dostupný obchody, prostě to je... Jo, no. Hrozně individuální. Jaký je váš oblíbený televizní pořad? Tak třeba Svatby v Benátkách. Tak Gabča. Já se nadívám na televizi. Přesně, no, ale tak jako kdybys to brala jako seriál, tak ty máš, no obě dvě máme rádi. Hymim. Jak jsem poznal vaši matku. Rus. Teď koukám na to, teď koukám na Awkward. Skvělý. Je to super, ale to spíš pro holky, no, jako no to určitě. se to podle mě líbit vůbec nebude. Ale já ještě mám hrozně ráda přátelé. Jo, teď jsem to chtěla říct úplně. No takže takový ty hrozný klasiky. Přesně tak. Co vám vadí na té druhé? Tak jako upřímně, my jsme s Gabčou jak sestry, takže my jakoby o sobě víme, co nám vadí. No jasně. A jsou to taky hrozný maličkosti. Ale většinou je to tak, že to děláme v obě. Jo, no. Že, to jako, že vlastně my si nemáme co vyčítat, protože já třeba po ní vyjedu, nebo tady po mně, ale vlastně si pak ta druhá uvědomí, že to dělá taky. A takže v zápětí jako my se pohádáme a za 5 minut jsme zase v pohodě a normálně si píšem, což jsem stala tuhle, že jo. No ale my s Gabčou máme hrozně sesterský vztah, takže prostě
Já nevím, jako když to neznáte, tak to je hrozně těžký vysvětlovat, ale... A my si to i řekneme, jako hele, tady nech toho prostě, nech toho, víš, že to nenávidím na tebe, tak to nech. 8, kam byste spolu jeli kamkoliv na světě? Úplně kamkoliv. Já bych třeba hrozně chtěla do Tokia. Jo. Do Tajska. Vietnam bych hrozně dala. Jo, nebo Los Angeles, Gabčo, jo, nebo Las Vegas, Kalifornie. prostě, no to je Los Angeles, kočičko. Takže Los Angeles nebo Las Vegas, prostě takový ty fakt jako hrozný jelo města. Nebo... Amsterdam. No třeba Amsterdam taky. Hrozně bych dala. Nebo a klidně i Barcelonu, protože Barcelona je super, jako tam se určitě plánujeme vrátit. 9, jaký je váš oblíbený inside joke? Ono se to takhle nedá říct, ale pak je třeba nějaká situace, kam se úplně hodí ten joke. Takže tak, no. Ten telefon. Je třeba hrozně jeden černý humor a je to fakt hnusný, my to víme. Promiň. Že tam fakt nemůžeš dát tady tohle. Ne. Promiň. Že tam fakt nemůžeš dát tady tohle. Ne. 10, komu trvá déle se připravit do školy? Gabčeno. Hlavně Terry, ty máš tu výhodu, že ty tobě zazvoní budík, zvedneš se a jdeš. Já třeba neumím. Já musím ještě tak 15 minut ležet v té posteli a probírat se. Myslím, že jsem jako méně líná než Gabča totiž. Hej. Ty jsi dlza. To není pravda jako, ale... Když mi vlasy, prosím, nech toho. Oblíbené roční období. Léto. Jako já mám nejradši asi jaro, protože v létě je strašný vedro. Jo a hlavně na jaře máme obě 2 narozeniny. A už je takový to teplo, kdy právě můžeme jít na to nábřeží jenom v mikině a... Blackberry nebo iPhone? Vážně. Vážně se nás na to ptáte, když to... Ne, já nevím, jako já jsem Blackberry nikdy nezkoušela, ale Jonáš má Blackberry. A hrozně je s ním nespokojený, takže... Hlavně, podle mě jako... Kámo, je náš insight. Kámo. Podle mě je telefon hrozně o zvyku, že prostě lidi, kteří se hledají si Samsung nebo iPhone lepší, tak já vlastně nevím, prostě jako já neříkám, co je lepší, ale jsem zvyklá na iPhone hrozně dlouhou dobu a hrozně mi to vyhovuje jako... Je to úplně primitivní, je to prostě úplně primitivní, máte tam všechno a tak. To je teda jako hrozná reklama na iPhone, ale... Jo, ale fakt tam ta otázka je. Oblíbená značka make-upu. Hele, to je tolik. Kdybyste uvízli na pustém ostrově, co byste si sebou vzali? Já vždycky na tuhle otázku... Když to bude nelogický. Přesně, jako... Já nevím, že uvízli na pustém ostrově, ne? Přece. Tady ty vlastně jsou úplně debilní. Já taky furt si tady hraju s tím to úplně... Je dobrý, jdeme na nejhra. Simíci, rozhodně simíci. A lolko jsme taky jednu dobu pařili, ale už to nepaříme. Takže rozhodně. A teď mě docela chytlo GTAčko, ale já jsem fakt mizerná. GTAčko je boží. Ale kdyby vám dům hořel, co nebo koho byste zachránili? Rodinu, do čeho počítám teda i zvířata. No jasně. A potom by jsem vzala asi... Jo, ale to je hrozně těžká otázka, protože já mám jako fotky třeba, které jsou pro mě hrozně cenný a mám je už vytisklý. Takže to, a nebo třeba mám i jako různý věci, u kterých by mě děsně mrzelo, kdybych o ně přišla. A to je hrozně těžký, protože já třeba vím, že bych zachránila počítač a tak, protože, ale zase si na druhou stranu říkám, tyjo, ten si koupím novej, ale prostě nějaký ty vzpomínky právě, já už to mám taky natahaný do toho počítače. Kalhoty nebo šaty? Kalhoty. Šortky. No, taky. A sukně. Já mám ráda sukně. Jo, ale jako šaty jsou zase v létě jsou pohodlný i ty šaty, no, ale já nevím. Věříte na konec světa? Věřím, ale vím, že se toho nemusím bát, protože to bude za hrozně dlouho. Jo, no. Jako jasný, že ten svět někdy skončí. Všechno dokončí, všechno. Oblíbené zvíře. Gabče je tučňák. Sop. Pes. Ještě miluju slony. Jo. A pak mám ráda koně, no, to jsem hrozně dlouho. Oblíbený film. Já třeba miluju Machry. Ten, kdo stojí v koutě. To vím. A... Ten, kdo v koutě stojí. A potom máš ráda to, ne? Hvězdného nepřijali, hrozně už jsme se to nakoukali. A Snídaně u Tiffanyho. Jo, bože. To I Iron Man je super. Gabče teda miluje Ironmana. No, celý Marvel, jako. Třeba Avengers, no tak to pláču. Popište se na sám jedním slovem. Pipí. Segra. A pipí. Už jsem nepřestačila ty feťáku. Hele, já jsem tvoje segra, ne? Prostě komedie nebo horor? Komedie. Podpatky nebo baleríny? Tenisky, no, ale když jste podpatky nebo baleríny. Takže podpatky, rozhodně jestli mezi těmto, tak podpatky. Jaký máte stejný kus oblečení? Jako na jednu stranu
My máme s Gabčou podobný styl, ale vlastně úplně jiný. Ale máme spoustu společného oblečení. Ale nosíme to každá úplně jinak, prostě. Jo, na každý to vypadá úplně jinak. Můžeme mít úplně stejný outfit a každá v tom vypadá úplně jinak. Přesně tak. A poslední otázka je, jaké je vaše oblíbené jídlo? Žádá těstoviny s mozzarellou a rajčatama třeba. No, tak jo, tak nebo... Gabča třeba miluje, já nevím, sushi. Přesně, teď jsem to chtěla říct, že miluje sushi, Čínu. Já miluji čínský nudle. No. Další otázka. Jo, tím to končí. Fakt. To mě nebaví. Ale já nechci. Já jsem hrozně měla stát a vypnout tu kameru. Milé děti, strýček Vojtán vám poví pohádku o Budulínkovi. Chcete? Jo! Tak poslouchejte. Bylo nebylo, jedno malý mimino, co zlobilo a bylo trochu debilo a budeš Budulínek prde, Budulínej, přísahám, slibuju vám, nehnu prdelí, nic nedoděluší, že na něj čeká galantní jelen. Dobrý den, kozy den, já jsem galantní jelen, projedu tě pohledem, upředu tě jako len, jsem ten, co tě vzadu tlačí, myslíš, že to jednou stačí? A to ne, jelene, galantní nebo ne, mnou svoji srnu, kámo, tato tuší, čekuj, moje uši jsou jak satelity, co tvůj signál ruší. A ještě mi to sluší, a ještě mi to sluší, a ještě mi to sluší. Ty mý uši, ty mý uši, ty mý uši. Dobrý den, vozi ven, já jsem galantní jelen,